Tradiční mladé hody v městské části Brno Starý Lískovec jsou neodmyslitelnou akcí. Právě proto Orel jednota Starý Lískovec společně s místním hasiči a chasou uskutečnili hody i letos. Po krojovaném průvodu následovala tradiční hodová zábava, která se uskutečnila v areálu DTJ na ulici Klobásova. Až do ranních hodin teklo víno proudem a tančily se hodové tance. Hody skončily v neděli, a to besedou u cimbálu.